Ahoj, vítejte u nového videa knižního banketu. Je to prosincový wrap-up, takže říkala jsem si takové vánoční téma, i když už je vlastně únor, vzala jsem si na to tadyhle tuhletu krásnou vánoční mikinu. Ovšem jsem zjistila během pár minut, že je mi v ní hrozný vedro, takže wrap-upové video za měsíc, prosinec 2019, uvidíte za chvilku. A vítejte zpátky. Co jsem si pro vás připravila? Přiznám se, že nic. Takže si tady vezmu nápovědu. A ne, k čemu je dobré mít Goodreads. Vezmu to teďka letem světem, ohledně audioknih bude samostatné video, jako vždycky to už znáte, ohledně komiksů bude tentokrát taky samostatné video, už se na něj chystám. A potom se k tomu vrátíme, k tomu, co řeknu, že jsem přečetla opravdu jako knížku a o tom vám tady nakonec povím, nebude toho moc, já jsem v prosinci opravdu četla víc komiksů a poslouchala audioknihy. Mám tady Má sestra je sériový vrah jako audiokniha, příliš se mi nelíbila. Naturally ten, pokud znáte show na Netflixu Queer Eye, tak je to životopis Tana France, což je jeden z těch pěti kluků, kteří pomáhají vylepšit jiné pěkné kluky. Mera proti proudu komiks, takže to bude v dalším videu. Faja, druhý díl na slouchači, taky audiokniha, ta byla perfektní, takže v tom bude taky v dalším videu. My Hero Academie, Moje hrdinská akademie, první díl, taky v dalším videu. Probudím se na Shibuji, audiokniha, taky v dalším videu. A konečně se dostáváme ke knížkám. Mám tady Snílka neznámého, Ve stínu říše a Postrach jižních teritorií, což je tedy druhý díl téměř ctihodné ligy pirátů. Loňský rok jsem zakončila audioknihami Postel, Hospoda, Kostel a Emil Běžec. Toho Emila Běžce, toho jsem si dala ne ze zájmu, že bych se nějak extra zajímala o Emila Zátopka, ale protože jsem plnila audioknižní výzvu Audiolibrixu a potřebovala jsem knihu se sportovní tematikou. Takže mám tam Emila Běžce od Pavla Kosatíka. Ale to bude všechno ve druhém videu. Tady v tomhletom se můžeme zaměřit na ty tři zmíněné knížky. Je to tedy Snílek neznámý, Ve stínu říše a Postrach jižních teritorií. Snílka neznámého asi nemusím úplně představovat, určitě když vám ukážu tady tuhle obálku, budete vědět, o co jde. Je to krásné fantasy, ve kterém je navíc hlavní hrdina knihovník, což co víc si přát. Já jsem tuhle tu knížku četla poměrně dlouho. Jedna věc je, že autorka využívá takový hodně květnatý jazyk, takže nebylo možná úplně jednoduché se do ní začíst, ale potom, když se to povedlo, tak to určitě stálo za to. Jsou knížky, u kterých mám ráda akci a jsou jiné, u kterých si ráda užiju právě košatost toho jazyka a to je přesně tento případ. Hlavním hrdinou je László, říká se mu neznámý, protože je sirotek, a ten dostane naprosto úžasnou životní příležitost, tedy jako knihovník, sirotek, zároveň nikdo po něm vlastně nic moc nechce. Dostane šanci připojit se k takové velmi zajímavé výpravě, aby tam vykonal velké věci, zachránil svět, nevím, nebudu přehánět a nechci to úplně rozpitvávat, abych vás nepřipravila o to překvapení, pokud byste se do té knihy pustili. No a potom je tam druhá dějová linie a to je dívka, která je jiného živočišného druhu, řekněme. A ona se začíná tomu Snílkovi neznámému zjevovat ve snech. A tito dva se spolu potkávají. A já jsem se při čtení téhleté knížky na jednu chvíli na strašně dlouhou dobu zasekla. Ale ten důvod nebyl v tom, že by mě ta knížka nebavila. Já jsem si ji chtěla hrozně dlouho vychutnávat. Protože tihleti dva, jak se potkávají ve snech, tak spolu naváží romantický vztah. A já jsem věděla, že pokud ten příběh má nějakým způsobem gradovat, tak tahle ta krásná romantika a první zamilování, že to prostě bude muset skončit. A já jsem nechtěla, takže jsem tu knížku radši chvilku nečetla. No pak jsem si teda řekla, že to do konce roku dorazím a povedlo se. Takže Snílka neznámého vám můžu určitě doporučit a samozřejmě je k němu i druhý díl, už ho tady mám připravený, nevím, kdy se k němu dostanu, to ale budu říkat úplně u každé knížky. Každopádně Snílka neznámého, ano, beru všema deseti. Druhou knížku jsem vám tady taky určitě ukazovala už několikrát, je to tedy Sborník Ve stínu říše.
To je sbírka povídek českých autorů, kteří napsali tedy něco, co se týká jakoby druhé světové války, ale zároveň jsou v tom prvky fantastiky, takže se tam můžete potkat s různými mimozemšťany a vlkodlaky a exorcismem a tak dále. Každá ta povídka je něčím zajímavá, jsou tam silnější, slabší kousky, no asi jako u všeho. Jako celek mě ta sbírka hrozně bavila a objevila jsem díky ní několikero nových a zajímavých autorů, kterým se budu věnovat. Jako jediná z této sbírky vyšla v audioknižní podobě povídka Františka Kotlety Dos Gruise Generarei, takže pokud by se vám to nechtělo číst, ale třeba posloucháte, tak určitě doporučím aspoň tuhletu audioknižní záležitost si poslechnout. Pro mě to byl takový ten mamutí sborník, který jsem četla vlastně někdy od jara a opravdu až do toho prosince. A na letošní rok tady mám připravenou knížku Ve stínu magie, takže to jsou zase další povídky. Část autorů jsou ti samí, část autorů jsou noví a neokoukaní a zase je tam společné téma magie. Leoš Kiša a Boris Hocker, což jsou tedy editoři těchto sbírek, jsou dohromady tři, prostřední mezi nimi ještě Ve stínu apokalypsy. Říkali, že už další takovou kompilaci dělat nebudou, ale věřím, že se určitě najde ještě něco zase jiného na podobné téma. Každopádně těch mamutích sborníků, které bych takhle mohla číst celý rok, tam mám hned několik. Takže věřím, že i po skončení toho letošního roku a řekněme po té, co si na příští rok seženu apokalypsu, budu mít pořád co číst, alespoň co se těch povídek týče. Já až tak v lásce nemám, tyhle ty mamuďáky se poměrně špatně nosí sebou v kabelce, ale na doma super záležitost a radši jdeme dál už kecám z hledu. A poslední knížkou je téměř ctihodná Liga pirátů, tedy její druhý díl, první díl tady této úžasné série pro, řekněme, děti středního školního věku. Není to ani middle grade, ale úplně pro malé taky ne, takže řekněme kolem 10-12 let. Tu jsem četla už možná dobré 3 roky zpátky, od té doby jsem ji tady měla půjčenou z knihovny, takže jo, konečně se pouštím do svého předsevzetí vracet knížky z knihovny do knihovny. Dělala jsem si tady za sebou pořádek, takže máme tam zase hezky srovnané a během letoška to musím skrouhnout aspoň na půlku. Tuhle tu jsem taky měla doma teda 3 roky, teď už ji tady nemám, je vrácená poctivě bez pozného. Je to příběh mladé dívky Hillary, která je pirátka. To, jak se stala pirátkou, to se dozvíte v tom prvním díle. No a tady v tom druhém musí obhájit svou pirátskou čest, protože šéf, tedy téměř ctihodné ligy pirátů, hlavní velký korzár, jí dá na srozuměnou, že už dlouho nebyla na žádné výpravě. A pokud si chce udržet tedy status piráta patřícího do téměř ctihodné ligy, tak musí vyrazit za nějakým dobrodružstvím. Ona ovšem místo doporučených cest se vypraví na něco úplně jiného, vyšetřuje zmizení čarodějky, té čarodějky, které se týkala ta první knížka. Ale jak pátrání postupuje, objevují se nové informace, no a také mnozí živlové, kteří by raději od tohoto vyšetřování odradili. A proč, to se dozvíte v té knížce. Není to žádný super zábavný příběh, ale je to chytré poměrně a chytlavé hlášky, vtipné postavičky, celé to taková nadsázka a právě hrozně moc si to člověk užije, když v tom tu nadsázku umí vidět. To znamená nejenom pro děti, ale dokonce i starší a pokročilejší čtenáři, věřím, že si v té knížce něco najdou, i když pokud prostě nemáte rádi knížky pro děti, tak vám to asi stejně nic neřekne. Tím bych tohleto hodně zrychlené video pro teďka ukončila. Pokusím se vám poměrně brzy natočit wrap-up i za leden. Tam taky bylo pár zajímavých kousků. Každopádně teď budu ještě dělat video s těmi audioknihami, to bude určitě tentokrát delší. Takže děkuju, pokud jste to dokoukali až sem. A uvidíme se u některého z příštích videí. Nezapomeňte mi dát odběr, abyste se o tom dozvěděli. A připomínám ještě jednu věc. Mám od podzimu nové webové stránky. Najdete je na webu knižnibanket.com. Ta adresa CZ teď momentálně úplně nefunguje, budu s tím muset něco udělat. Ale o tom teďka mluvit nechci. Od února zatím do odvolání na webu běží soutěž, která spočívá v tom, že na konci každého kalendářního měsíce vylosuju jednoho z registrovaných uživatelů mého webu a ten získá knížku. Přehled knížek najdete v sekci soutěže, stejně jako kompletní pravidla, takže stačí, abyste se u mě na webu registrovali. Přes léto ty ceny budou větší, takže tam potom budu chtít i nějaké komentáře, abyste si teda tu cenu zasloužili, ale do léta tam máte ceny vystavené, tak se podívejte a pokud mi zachováte přízeň, budu moc ráda. Teď už teda končím úplně a u nějakého dalšího videa zase. Ahoj!